Je prima mít vlastní zvíře, ale dědeček je taky dobrý. Je prima mít tvoje domácí zvíře, ale opravdu jen svoje vlastní. Já bych chtěla mít psa, ale nemám. Máme u nás v Bulurbnu moc zvířat. Koní a kráv a telat a prasat a ovcí. A pak má maminka spoustu slepic. Říká se, že je to Bulurbinská slepičárna a maminka posílá vajce každému, kdo chce mít kuřata. Jeden z našich koní, který se jmenuje Ajax, je můj. Ale přece jen není tak docela můj, jako je třeba Svip Oluf. Za to mám králiky a ti patří opravdu jenom mně. Bydlí v kleci, kterou mi udělal tatínek, a každý den jim musím dávat trávu a listy z pampelišek. V zimě králikům přestěhuju klec do stodoly. Mají hodně mladých a prodala jsem jich už spoustu posovi a olovi. Pose už jednou králiky měl, ale omrzelo ho to, protože jeho omrzí všecko kromě ptáčích vajíček. V naší zahradě stojí starý strom, kterému říkáme svůj sovíjí strom, protože v něm bydlí sovy. Jednou bose na ten sovíjí strom vylezl a vzal sovám jedno vajíčko. V hnízdě byla čtyři vajíčka, takže sovám aspoň tři zbyla. Pose vajíčko vyfoukl a uložil si je do skříně mezi ostatní ptáčí vajíčka. Ale pak se usmyslil, že si udělá legraci ze soví mámy, vylezl tady nás nahoru k hnízdu a místo toho sovího vajíčka jí tam dal slepičí. Bylo to opravdu zvláštní, že si toho soví máme vůbec nevšimla. Kde pak? Seděla dál na vajíčkách a jednoho krásného dne vykukovaly z hnízda tři malé sovičky a jedno kuřátko. To se asi podívala, když uviděla, že jedno z jejich dětí vypadá jako malý žlutý míček. Bo se dostal strach, že se kuře sově třeba nebude líbit, a tak je vzal a hnízda při, a tak je vzal z hnízda pryč. Ostatně je to kuře moje, řekl. Ovázal mu na nožičku červenou nitku, aby je líp poznal, a pak je pustil mezi maminčinu kuřata. Říkal mu Albert, ale když Albert trošku povrostil, nebyl z něho kohoutek, ale slepíčka. A tak jí Bose začal říkat Albertina. Teď už je z Albertiny velká slepice a když Bose jí vajce, říká, tohle vajce mi určitě snesla Albertina. Albertina lítá a plácá křídly víc než druhé slepice. Bose říká, že je to tím, že se vyhlíla v sovím hnízdě. Jednou si Lasse usmyslil, že by měl mít taky nějaká vlastní zvířata. Proto si políčil v prašečinci tři myší pasti. Chytil 16 velkých myší a zavřel je do bačky. A napsal na ní Bulurbinská myšárna, ale přes noc mu myší z bečky utekly a tak měl po myšárně. A nač bys měl mít nějakou myšárnu, řekl mu Brita. Myší přece nesnáší vajíce. Náhodou by to bylo přímá mít myšárnu, ale tomu ti nerozumíš, řekl Láse, protože ho mrzelo, že mu myši utekly. Brta a Anna nemají žádného psa, žádné králíky, ani žádné jiné zvíře, ale mají dědečka. Je to určitě nejhodnější dědeček na celém světě. My děti z Bulurbanu mu říkáme dědečku, i když není dědeček nás všech, ale jen Brti a Anny. Bydlí v Norgardenu, má tam v prvním patře svůj pokoj.
A to je tak příjemný pokoj a takový příjemný dědeček, že my děti tam všichni chodíme, když nemáme právě nic jiného na práci. Dědeček sedí v hopacím křesle a má dlouhatánský bílý plnovous, úplně jako nějaký skřítek. Má tak špatné oči, že skoro nic nevidí. Nemůže si číst ani v knihách, ani v časopisech, ale to nevadí, protože stejně všechno ví, co je v knihách napsáno. Vypravuje nám třeba něco v biblické dějeprávě a jak to chodilo na světě dřív, když byl ještě malý kluk. Brita, Anna a já mu zase čteme z novin o tom, kdo umřel a kdo právě slaví 50. a o všech neštěstích a inzeráty a zkrátka všechno. A když je v novinách, že někdo uhodil blesk, to vede nám dědeček vypravovat nejmíň o 20 všelijakých místech, kde kdysi uhodilo. Nebo když se tam příše, že někoho potrkal bík, vypravuje nám dědeček o všech lidech, o kterých ví, že je napadl zlý bík. A tak to trvá hodně dlouho, než přečteme celé noviny. Někdy mu čtou kluci, ale on je radši, když mu čte Brita, Anna nebo já, protože kluci to odbývají a přeskakují některé enzeráty a podobně. Dědeček má v šatníku bedničku s nářadím a tu s kluci od něho smějí vypůjčit a on jim pomáhá utěšňovat škvíry v člunech a všechno možné, třeba že nevidí. A když kluci chtějí lít cínové vojáčky, jdou po každé k dědečkovi a taví si olovo v jeho kachlových kamnech. V šatníku má dědeček vždycky krabici plno jablek. No, vždycky ne, to se ví, ale když je zrovna jejich doba. To potom pokaždé, když k němu přijdeme, dostaneme jablko. Kupujeme pro něj cukr kandl dole v storbinu a ten má schování v pytlíku v rohové skříni. Dostáváme od něho a i jablka, i cukr kandl. Dědeček má v okně pelargonie a ty moc pečlivě ošetřuje, přestože je skoro slepý. Povídá si s nimi celé hodiny a na stěnách v dědečkově pokoji visí krásné obrazy. Z těch se mi líbí zvláště dva. Na jednom je namalován Jonáš v břiše velryby a na druhém je velký had, který utekl ze zvěřince a právě skřtí nějakého člověka. Ten obraz není možná ani tak hezký, ale je strašidelný a napínavý. Když je krásné počasí, vyjde si dědeček na procházku. Má hůl a tou si před sebou očuková cestu. V létě sedí většinou pod velkým jilmem. Který stojí uprostřed travníku před Norgardenem. Tam hezky sedí a sluní se a vždycky hned, jak si sedne, řekne, ach jo jo. Ptali jsme se ho, proč říká ach jo jo. A dědeček nám odpověděl, že to říká, protože vzpomíná na dobu, kdy byl mladý. Myslím, že to bylo už moc dávno, ale je to úžasné, že vůbec může být na světě takový hodný dědeček. Moc ho mám ráda. Toho bych si přála ještě víc než třeba psa.